Thank you.
tady jezdil prudimský erťák. Já jsem koukal, no. No prudimské, měl prudimskou značku, no, ale kdo to byl, co to byl? Nevím, jestli dělal svoz na Majáles. Si myslím, že to je ten z Vysokního Mejta, ne? No. Ten nějakej pojmalej. Od toho Matějky nebo od koho. Kolika jezdíš? Půl pátý? No. Co takovýho? Jo, tak čau. Zítra jdeš? Ne, já se k tomu hodím. Tak díky za společnost.